Ok, čau lidi, dneska jsem se rozhodl, že budu natáčet netradiční video. Budu hodnotit vás. Ano, youtuber, mý odběratel. Budou to spíš Češi. A bude to něco jako fotbal, prostě sport, jako semifinále, finále a tak, skupina. Budou vždycky dva youtubeři. Zítra, nebo příště zase dva. První youtuber je tady. Jo, budou dva shorty, jeden short a jedno video. Prvního youtubera tady máme Toma Kámoši. Ano, Toma Kámoši. Vypadá to jako dobrý youtuber. A máme tady short Homer pustil Bart. Homer pustil Barty. Já jsem ho vypnul, omylem. Homer pustil Barty. Homer pustil Barty. On otevřel dveře. Barty běželi. Homer pustil Barty. A vy budete taky rozhodovat, který youtuber půjde do finále. Ano? Takže napište když tak do komentářů. No a další youtuber je tady. Youtuber. Jo, pak dám ještě jedno, nebo teďka se podíváme na Štěpána. Nebo to budu střídat prostě jako u jednoho bude video a u druhého to short. Nebo tajemný. No, to je jedno. Takže první další video je tady, jak by to vypadalo, kdyby byla válka asi v Brookhavenu. Takže my máme Brookhaven Army. Ano, je tam i jeden youtuber a další lidi. Takže jestli se chcete připojit na Brookhaven k nám, stačí napsat jméno Matig3439 a nebo Moonfun. Moonfun prostě stačí. A pak už máme ještě jedno. No a takže video je, jak by to vypadalo, kdyby byla válka. Čau lidi, vítám vás tady u dalšího a nového videjka. Dneska tu budeme dneska budu natáčet válku mě versus mě. No prostě nemám kamarády, teda mám kamarády, ale ty, který jsou líní, prasata a který nemají nikdy čas. Takže asi tak. Prosím. Štěpáne, co to bylo? Tohle je můj kámoš. Já jsem se s ním už několikrát viděl. Je to možná jeden z mých největších fanoušků, nevím. Cože, prosím? Tak co to hlušti dávám? Ne, já si srandu, kámo. Dobré. Tyhle dvě holky a tyhle dva kluci právě vchází. Takže asi tak. Takže dneska to budu natáčet sám. Kdyby byla jakákoliv chyba, tak mi napište do komentářů a jdeme na to. Bacha, jedou tu, jsou tu, začněte pálit, rozkaz kapitánem. Bacha, taky střílí, bacha, střílejte, musíme se stáhnout. Posily, potřebuji posily. Dělejte. Stáhnout. Posily. Rozkaz kapitáne. Rozumím, jedem tam. Jedem kapitáne, jedem. Máme několik chlapů. Tady. Vás vidím. Máme asi pár chlapů jenom, nevím kolik teď máme. Kolik? Tak, jsme připraveni do akce, kapitáne. Můžeme začít pálit.
Ok, jako jo, dobrý. A teďka dáme ještě short. Tam ten má video a to je taky dobrý, jako to jsem viděl florbal. A tady možná budu já. No určitě tady budu já. Like a girl, change clothes. Jo, tysta. Ještě pán já. A tam ty dva borky. Overthink. Like Ok, kousek vám ukážu toho videa, fakt jako malinko, protože... Zkus taky. no, dobře. To je jedno. Kolik jsem měl míčku a střel? 3. No tam máš míčky. Jo, Mára bouchala. Ok, jo, dobrý. Hele, já tomu doma kamoši dávám mu 8,5. Jo, dobrý jako. A tomu Štěpánovi dávám 9 bodů z 10. Jako jo, dobrý prostě. Střih má dobrý. A dobrý. Akorát, že ten má hodně, jako ten Toma kámoš má hodně odběratelů. A prostě jako má jenom jedno video. Jo. Já jsem dřív neměl vůbec, protože jsem neviděl, jak se to dělá. Takže tak. A tohle by zatím bylo všechno. Příště vyjde další video. Takže hlasujte, jaký z těchto dvou youtuberů byl nejlepší a mějte se a